Máš sponzor? Takže máme tady hráče A týmu Kova Michala Zemana. Čau Michale. Ahoj. Jak se ti hrálo dneska v prvním zápase v přípravě? Tak bylo to dobrý, po dlouhé době zase hokejka v ruce, běhalo se a myslím, že to mělo docela dobrou kvalitu. Co říkáš na vlastní výkon? Jsem docela spokojený, po dlouhé době na beku a docela myslím, že jsem to zvládnul. Tak ubránili jsme reprezentanty, no, naše lajna. Snažíš se hrát jako brácha nebo máš nějaký vlastní styl? Mám vlastní styl, takový neortodoxní. Co říkáš na dnešní sestavu v Okleštěnu, jak jsme tady měli hodně dorostenců, hodně mladých, jak se ti s nima hraje? Tak myslím, že to byl dobrý zápas, kluci to zvládli, s takovým lepším národkovým týmem jsme uhráli dobrý zápas, byl to vyrovnaný. Máš nějaké informace od trenéra, na jaký pozici budeš hrát v následující sezóně? Od trenéra nemám, ale asi budu hrát na beku. Na beku. Jak víš naše šance v tomhletom českém poháru, v těchto 3 utkáních? Tak teď jsme prohráli. Vaším to je jaká jsou mistr, tak tam to se uvidí, ale tak uvidíme, co s Jindřicháčem, jestli se vyhrám s vašimi, když bude bojovat, možná se tak něco zvládne. Jak se ti hrálo pod Michalem Krčkem? No, když se to seřvalo, pak jsme si pinkli a pak se to zase seřvalo a teď Krča je v pohodě. Chtěl bys ještě něco sdělit divákům do kamery? Nechtěl. Tak, že se rozloučíme, čus. Díky za rozhovor. Díky za tvůj čas.